Alice, Alice, vy mi to neusnadňujete. Tak, ještě jednou. Chovala se k vám někdy Roza typicky? Třeba při volejbale, že na vás schválně padala, nebo se vás pokoušela políbit. Ježiš, no? Když s Rozou několik let spíte. Výborně, to je správný postřeh, ano. No, teď jo, teď spím s Rozou, že jo, teď to je jasný. Dobře, tak jinak. Kdyby se vás Rozálie pokoušela políbit. Co? Alice, pravdu, vzrušovalo by vás to? Ne. Nestálo v tom anonymu náhodou homosexuál? Kdyby se jednalo o ženskou, tak by tam bylo třeba napsáno lesba, ne? Výborně, znova, výborný postřeh. No jasně, teď lesba, jo. Neuvažovala jste někdy o detektivní kariéře? Ne. To je škoda. Tak ještě jednou. Prý jste se rozešla s Dušanem. Můžu vědět proč? Není nějaký takový vlažnější? Co?